Ahoj, jmenuji se Dana a tohle je moje první video v češtině. Čeština není můj rodný jazyk a vy si toho už můžete všimnout, protože já mám velký přízvuk, ale studuji česky už několik měsíců a chtěla bych zlepšit moje mluvení. Učím se česky sama, používám některé učebnice Lidy Holy a taky si občas beru lekci na italki, abych mohla mluvit s Čechy a zjistit, jestli mi rozumí. Dneska bych chtěla mluvit o tom, proč jsem začala studovat češtinu, jak to probíhalo, co bych chtěla dělat na kanálu a taky proč dělám video v češtině. Už jsem se začala učit česky několikrát, ale intenzivně jsem začala ho učit až v březnu. A co se stalo v březnu a proč jsem měla motivaci? V březnu jsem byla v Praze, to bylo poprvé a chtěla jsem navštívit své kamarády, kteří bydli v Praze a které jsem dlouho neviděla. Byla jsem v Česku jen několik dní a moji kamarádi mi ukázali město. Navštívila jsem několik slavných míst, jako Pražský hrad, Karlův most, Staroměstské náměstí a takže to bylo náměstí Míru. Moje oblíbené místo je Pražský orloj a jeho legenda je velmi zajímavá. A proto, když jsem byla v Praze, uvědomila jsem si, že bych chtěla v tomto městě žít. Já vím, že v Praze je docela dost cizinců a když jsem tam byla, slyšela jsem hodně angličtiny, ruštiny a jiných jazyků. Chápu, že Praha je velmi turistické město a že tam nežije tolik Čechů. Já jsem nebyla v jiných městách České republiky, protože jsem měla jenom 4 nebo 5 dní v Praze, ale pro mě Praha je jako město mých snů. Vždycky se mi líbila stará města, stará architektura a v Praze to můžete vidět všude v centru. Praha je taky známá svými legendami. Moc ráda pohádky a proto takže ráda čtu knihy s pohádkami o Praze. Teď já bydlím v Brazílii, v tropickém podnebí. Je tady pořád horko a to se mi nelíbí, protože bych chtěla bydlet v chladnějším klimatu. Chtěla bych cítit zimu, jaro, podzim, ale léto já cítím celý rok a to mě nebaví. Bydlím tady v Brazílii s mojí maminkou. Ona má ráda teplo, pláži a oceánu. Ona nemá ráda zimu a já jsem pravý opak. A proto dělám všechno pro to, abych se přestěhovala do Česka. Podnebí ale není jediný důvod. Já cítím, že moje mentalita, jako myslím, jako chtěla bych žít, je velmi odlišná od brazilské mentality. Tady v Brazílii já se cítím jako cizinka. A já si myslím, že to není dobrý pocit, protože pro mě je velmi důležité se cítit mezi svými lidmi. Ale tady v Brazílii to prostě nedokážu. Rozhodla jsem se dělat video v češtině, protože bych chtěla trénovat mluvení a zlepšit češtinu. V Brazílii není moc lidí, kteří mluví česky a tak používám hodně internet. Já si myslím, že kanál v češtině může mi pomoct zlepšit moje mluvení a takže zlepšit úroveň jazyka. Kromě jazyka chci také mluvit s Čechy, protože já mám co říct. Já vím, že v Česku žije hodně migrantů, ale většina z nich nemluví česky a ani nechce. A já si myslím, že to je nesmysl, protože když člověk žije v jiné země a nemluví jazykem té země, je to jako neúcta k lidem i zemí, která ho přijala. Ale to je samozřejmě můj názor a můj postoj. Plánuji dělat video v češtině o učení češtiny. A pokud budu mít možnost a požehnání české ambasády, chtěla bych mluvit o životě v České republice očima migrantky. Vím, že je tu hodně migrantů, ale ti nedělají obsah pro Čechy. Já si ale myslím, že pokud se do Prahy přestěhuju, budu mnohem lépe vědět, jaký obsah dělat. A děkuji, že jste se dívali. Jestli se vám to líbilo, dejte like a přihlaste se do kanálu. Uvidíme se příště. Ahoj.